Roman Malušek. Připraví se pokročilý do 86,9 kg, Kubelka Stejská, tatami číslo 3. Ani nevím na čem. To mi to vůbec nedalo? Natáčeli mi to někdo? Tobě to natáčel Jura, myslím. Nejdřív natáčel Mikše a potom to otočil na tebe. Možná. Ale Tatami číslo 2, Vrátný Čísla, Petr Marko, Rostislav Borci. Připraví se Vladimír Samáček, Jiří Aláš. A pojď, vysuň se. Pokročilý 86,9 kg, Kubelka Stejská, tatami číslo 3. Jď si nohu jeho. Petr Marko, tatami číslo 2. Že natáčíme dva. Chtěl to, nevím. To je jeho telefon? Jo. Můžeme pak porovnat ty úhly. 20 cm od sebe. Peťo, vole. Nevíme ještě, jak to dopadne. Až se na to budeš dívat, už budeš dívat, jak to dopadne. Jestli to nevyhraješ. Jsi nás nepře. Možná by se dalo říct, jestli jsi to nevyhrál. Otíku, trošku jsou vycukej, škubej si trošku víc. Vycukej si ho, tak, pojď. Tak, dobře, dobře. Moskevský Bea, tatami číslo 4. Toč se. Otoč se k němu, hlavou. Pojď, musíme se potočit, ještě kousek. Otíku, narvu tam kolo pod něho. Připraví se závěrečnící do 76 kg, Sergej Kurula, tatami číslo 4. Potlač si ho trošku, za hlavu. Už začíná bodovat. Tak, jdej! A drž to! Hoďko. Neho, zoď to! Nemůže tam vydržet, nemůže! Pojď! Šlape, otáčej se. Zoď ho! Podeber nohu. Začni mostovat, vystřelil ven. Pojď, mostuj, Otíku, mostuj. Háž sebou, boky nahoru. Jedna, druhá, pojď, pozor na to, pozor.